Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u finálního dílu Sturm Oilu. Vítejte. Vítejte. A máme 100 000, dobrý. Máme 46%, super. A jelikož je teď poslední aukce, tak musíme všechny přeplatit. To znamená nešetřit na akcích. To je jasná věc. On nakonec nabízí 12%. A jelikož my je potřebujeme, v každém případě, tak musíme koupit nejpozději tady. Nevím, kolik to bude peněz, bude to hodně peněz, ale musí to být, nedá se nic dělat. Protože nesmí to koupit nikdo z nich. Takže počkáme... Stop! A máme je. Za 31 tisíc, výborně. A? Ano. Mám nadpoloviční většinu. To znamená, že se mi otevře poslední oblast, úplně poslední oblast, kde tady tahleta, až dokončím samozřejmě tuhle mapu, tak se mi otevře poslední oblast, kde vyděláme úplně nejvíc peněz ze všech. No, doděláme tyhle ty pozemky. Já, počkej, podívám se, jo, tady jenom William, který dává slevu na půjčku, to nepotřebuji. Dva diamanty si, samozřejmě, ty si mi budou hodit do poslední mapy, takže teď už si můžeme jenom koupit, tady poslední parcelu, některou, nevím kterou, jo, oni všichni jsou tuhle parcelu, jo, tady je totiž 33, jasně, nejvyšší číslo, já si koupím tu, kterou si koupím, já si koupím tuhle, tady se klidně přeplácejte, to mě vůbec, vyšmidi. A já půjdu klidně sem. Já párkrát jsem vás přeplatil a stejně se mi to nakonec nevyplatilo, takže půjdu klidně sem. Dobrý. 12 tisíc, kamaráde, jo. Co ty skoupil? Tohle, jo. Za 12 tisíc. Ty kráso, no tak to teda... To seš frajer. To jsi prodělal, ne úplně. Neprodělal. No nic. My jdem na to. Pojďme. Poslední těžba v zimní oblasti. Tak ať je šťavnatá, prosím. Nemáme zamknutou cenu nikde samozřejmě, ale tak už. Co už? 75 let tady stoupá, tak půjdem doleva. A hned mi něco najdi, kamaráde. Tohle to profrštím. Prosvištíme, jak to jen půjde. Já bych potřeboval najít spíš něco radši vlevo, co? Prostředku. OK. Tak, ať to je někde tady. Prosím. Prosím. Já? Tady, já jsem to přejel. Okej. Okay. To je docela malý ložisko. Dobře. Čerpejte, prodávejte. Máme pěknou cenu, tak prodávejte rychleji. Hele, a vlevo je další. Tak moment. Potřebuji prodat rychle. Ještě. A už to klesá. Ono by to mohlo začít stoupat vpravo, co? Ne? Že bychom je jako postavili spíš Rixem. Asi ne, co? To nám to spíš úplně spadne dolů. Je úplně jasný, hele dobrý. Vpravo je teď lepší cena. Takže já postavím Rixem. Akorát potřebuji vědět, kde to, no, kde je to ložisko, ať vím, kam mám rovnou táhnout trubku. Ačkej, tak se podíváme. Hele, cena stoupá, to je dobrý. Takže se můžeme klidně podívat. Kde to máš? Kde máš to svoje ložisko? Ukaž. Dobré. Tady? To je ono? A, je to ono. Už to vidím. Tam je zrovna shooter. Čekej. A, nemám prachy. Potřebuju prodávat. Hele, šup. Potřebuju prodávat. Tak, co teď? Už dosáhnu? Dosáhnu. A nemusí být ani přes shooter. Že jo? Doufám. Cena pěkná, tak pojď, ať to vyčerpáme. Jo, dobrý. Hned to rozšiř. Zatím dobrý, zatím budeme prodávat za pěkný prachy. Tady už taky stoupá, OK. To je dobře. Protože tady nám klesá, dobrý. Tak jo, tady. Kup upgrade. A prodávej doleva, když vlevo nám to taky začíná padat, ale OK. A ukaž mi, kde to máš.
Zase někde dole, jo. Zase někde schovaný dole. Hej. Je tady. Tady už bude muset vrtat. Tady už bude muset drillovat. Nedá se nic dělat. OK. Tak pojď. Dovrtej to. Tohle vypadá docela velký ložisko, takže bychom z toho mohli něco dostat. Teoreticky. Cena je mizerie, je teda hrozná. Bych možná měl začít ukládat, co? Asi jo. Aspoň takhle. Protože za 49 se mi to fakt nechce prodávat. To teda jako rozhodně... To je až moc na můj vkus pod cenou. S tím rozšířením ještě počkáme. 47, no. No voste kamarádi, voste. Ať máme aspoň nějakou zásobičku. Hele, tady nám to začíná růst, tak jo, to je fajn. Já potřebuji ale další naleziště, co vy na to? 90, hele, super, máš tam, jo? To je prodávejte, tady jsme nad dolarem. Tak jo, tak ukaž, kde jsi to našel. Tady to nebude nahoře, ne? Jo, je tady, ha? A to je plyn, ok, a tady máme... Druhý plyn, dobře, tak to je fajn, aspoň že tak. Ale kde je ta ropa? Je tady dole, jo. Tady je jedna a tady bude druhá, že? Jo, to jsou dvě. OK, vrták máme. Takže to můžeme klidně udělat takhle a tady to rozšíříme. Jo, zatím prodáváme za docela dobrý prachy, tak je to fajn. Já jenom asi koupím, ať máme aspoň 10 koní. Ať to tam stíhají vozit, tohle bude vyčerpaný, no dobrý, čerpej. Tak, tohle to je asi optimální, takhle. A ještě nějaký ložisko? Ne? Nic? Kráso. A tohle ta mapa pro mě není až tak důležitá aktuálně. Hele, neprodávej to tam, počkáme si. Protože jestli to bude všechno, co tady vyčerpáme, tak to aspoň prodáme za relativně slušný prachy, když tady máme ty dva kousky plynu. Já bych to mohl už tady začít rozšiřovat ten plyn, co? To bych mohl. Ačkej. Tak. Takhle. A je to hodně ventilu potom, no, což se samozřejmě nemusí úplně vyplatit, jelikož za každý zavření je 150, ale tak to, co už. Zavíráme to. Počkej, neprodávejte nikam. Tak, tady to rozšíř. Tady to bude mít za chvíli vyčerpaný. Já to rozšířím takhle. Ať to stíhá čerpat. A ještě to rozšířím. To tady už fakt nic není, jo, nikde. Si děláte ze mě srandu. No, OK, vypadá, že ne. Čerpej. Takže já jenom rozšířím ty, no. Rozšířím kapsy plynový a... Tím to asi skončí, jak tak na to koukám. Bych ideálně potřeboval tohle zavřít. Abych ideálně potřeboval tohle už mít dočerpaný. Což ještě chvilku asi potrvá. Tady dolar 15, no. Cena jako docela slušná, ale... OK, něco mi tam ještě... Malinko prodej. A stop. Tak, 4700. A to je všechno, jo. Tak to nebudeme dělat ani super silo. To nemá smysl. Já bych potřeboval... Ale najít ještě nějaký plyn, co? Hele, vyčerpáno. Tak to zavři. Tohle natáhni sem, zavři. Proč tady to neohříváš? To je moc daleko na tebe? Je to zavřený? Aha. OK, no tak takhle, no. To je 3000, no, nic moc. Tady ti hledaj. Tak teď už to ohřeješ? Nebo to je ropa? No to nemůže být ropa takhle malý. Jo, už to ohřívá. Už to ohřívá, no tak aspoň že tak. Tyjo, 3000, no, tak jako můžu tady zkusit ještě něco najít, ale se skoro nevyplatí, no. Na tu trošku ropy, co tady je. To se nevyplatí. Ale necháme to trochu ohřát. Uvidíme, jestli mi to tady ještě trošku vystoupá, ale stejně za chvíličku končí rok. Já to můžu napíchnout a
Napíchnout, tady to pak otevřu, tady to otevřu a tady to otevřu. Jo, to je přesně ončo. Co je, napíchni to. Já mám branch limit, to si dělá z mě srandu. Jo, takhle to můžu, odsuď. Ok, už jsem selek. Že to nebudu moct. To bylo docela hloupý. Ok, trošku mi to ještě zvětšte, počkáme chviličku. Tady to rovnou otevři, tady to rovnou otevři. A tady to pak otevřeme. Tady a tady. Tak co? 58. Nechceš mi ještě dát víc? Lepší cenu, než to tam pustím ten plyn. Ok, poslední měsíc. Jedem. Nabustuj, co to půjde. 10 koní, ale tahle ušetřili jsme. Dolar 6, dolar 11, ok. Dolar 40. 70, 80. 2 dolary a už to stejně nemám za co prodávat. Takže vyčerpáme akorát ten plyn. Všechen. Tak. A konec. Jo, ještě tady bylo jedno ložisko plynový. 11 000, no, to je jasný. Hodně slabý pozemek, bohužel. Málo ropy. Ale dobrý. Jsme v plusu, to je důležitý. Tak, no. A jelikož jsme starostou tohohle toho našeho městečka, ano, starosta jde už pryč, takže jako vyhráli jsme kampaň, jasně, jsme starostou a už všichni ostatní samozřejmě konec, finito, a my si teď můžeme už jenom namastit kapsu na posledním pozemku. Přesně tak. Tam, kde se normálně těžit nesmí, tak tam my těžit můžem. Tak, co tady máme? Můžeme si loknout cenu, to se asi vyplatí, rozhodně se to vyplatí. A můžeme si zaplatit pojistku. Což udělám. Je to za 3 000, no, je to dost, ale udělám to. Pojistku, cenu, výborně. Tu rychlost a to nepoužívám stejně. Tady to je finito a tohle stejně nepoužívám. OK, takže poslední pozemek. Teď se připravte na ropný porno. Protože tohle to je masakroidní pozemek. Já jako, jo, já je dám hledat, ale je to zbytečný, protože tady je ropa všude prostě. Vlevo jsme to loknuli, že? Takže doleva. Tady je prostě ropa absolutně všude. Ono, já si myslím, že ani nemusím koukat tam, kde to našli. A prostě to napíchnu tady. A rozhodně na něco narazíme. Doufám. Tady, mám je. Jo, tady prostě ropa je. Tady ani nemá smysl moc ukládat tu ropu. Zrovna vpravo mi vystoupá cena, ne? Zrovna, když to nepotřebuju vlevo. Ne, nevystoupá. Okay, tady vystoupá. Dobře. Tak šup. Ať se dostaneme přes ten začátek. Rozšiř to. Tak. Rozšiř to. Výborně. Vozte to tam, pánové. A já začnu napichovat další. Rozhodně bude nějaká další ropa tady. Jistě. Tak, rozhodně další ropa pod tím, samozřejmě. Takže pojď mi. Tak. Ono jako jo, dá se mi hledat, ale jak říkám, tady je ropa prostě všude. Tohle je nejbohatší pozemek ze všech. Rozšířit. Čerpejte. Rychleji to prodávejte. Tak. A my se můžeme pomaličku orientovat, kde co je. Tak, tady je velký pozemek. Já nebudu dávat samozřejmě vůbec sila. Protože to se tady nevyplatí. Koupíme ještě pár koní. Tak. Ať to prodáváme ty doprava. Výborně. Prodávejte, rozšíříme. Tak, udělej trojkovou, klíďo píďo. Dej mi ještě pár koní. Se nezdržujem. Tak. Udělej trojkovou. A jedem. Musíme čerpat. Tady můžu koupit klíďo píďo 20 koní. Protože to budu potřebovat všechno prodat co nejrychleji. Se to nenapích, že? Možná jo, uvidíme. Tak, potřebuji další vidět ložiska, kde jsou.
Tady je další samozřejmě, tak. Tady je další samozřejmě, tak. Hodíme další rig. Rozhodně. Tady je lepší cena. Doleva to voste, pánové. Tak, napíchni to tady. Já se to nenapích, OK. Teď to napíchneme, tak. Rozšiř to, ať to čerpáme, rozšiř to. Jo, tady je plyn, ale dobrý. Já ho stejně asi nebudu potřebovat úplně tady. Tady musíme jenom co nejrychleji čerpat. Tak. OK. Tady to natáhni. Na prachy se vůbec nekoukej. Tak, dáme další rig. Odhalíme. Odhalíme kus mapy. Takže tady teda jako... Tady. Tady je ropa prostě všude. Rozšiř, rozšiř. Rozšiř, rozšiř. Všechno rozšiřuj. Tak. Tady dole je ropa taky, je mi to jasný. Tak, a co vy tady? Toho napíchni, budu potřebovat určitě vrták. Tak. Tohle napíchni. Tohle napíchni. Tohle. Tak, hezky. Napíchni mě tady. Tady. Všude vrtejte, pánové, všude vrtejte. Ať to stíháme čerpat. Rozšířit všechno. Musím koupit víc koní. Klidně plný stav. Tak. Máme maximum? Máme maximum? Ne. 40. Maximum. A jdem. A všichni prodávejte. Všichni prodávejte. Rozšířit, rozšířit. Všechno rozšířit. Tak. Tady se fakt nevyplatí ani s tím plynem si hrát, protože to vás akorát zdrží. A my se zdržovat nenecháme. Hele, voste to, pánové. Já mám branch limit, sakra. Krucíš, počkej, to není dobrý, to není vůbec dobrý branch limit. Pravo lepší cena. Tak. Oni to nebudou stíhat vozit, je mi to úplně jasný. Chlapi ušatý. Máme léto, zatím je to docela pohoda. Zatím ještě stíháme. A takhle, takhle. OK. Jo. Jo. To, to, to. Tady to je finito, takže to můžeme udělat. Takhle. Rozhodně vrták. Rozhodně mi ukaž, jak to tady vypadá. Vozíme to doprava, vozíme to doprava. Jo, tady je to docela pěkný, takže. Tady něco bude, počkej, ale já nevím co. To je ropa, OK. OK, to jsem rád, že to vidím. Tak, tak. Rozšiř to. Natáhni mě tady trubku, rozšiř tohle. Natáhni mě tady trubku. Tak, natáhni mě tady. Tady. Jedem. Jedem, jedem. Ať to stíhám čerpat. Což asi nestihnu stejně vyčerpat všechno. A mám takovou obavu. Tohle čerpáme, čerpáme. Rozšiř. Tak. Všechno poklikej. Ropný porno. Já to je mazec. Hele, levo lepší cena. Neprodávaj to za těch 67. Krucíš. Tak, tady to máme. Šutr, já to vidím. Jistě, já tady mám vrták koupený. Ale tady jo. Tak. Tady to napíchneme. Ajajajajaj, no nestíhej vozit, já to vidím, no já to vidím. Moc rychle čerpám, no to bude pokuta jako bejk. No a co mám dělat? mám koní max? Mám prostě maximum koní. No jo no. Musel bych zavírat trubky, když tak no. Stíháte to? Prosím, voste to. Stíhejte. Ať to nemusím ještě hlídat zavírání trubek.
A když je zavřu a otevřu, tak je to docela dobrý. Pohoda. Tak, tohle je plyn. Určitě tady ještě ropa je, jasně. Tady je ropa. Převrták. Vůbec nehleď na peníze. A všechno napichuj, co půjde. To je důležité. Nestíhám ani se tomu věnovat. Tak. Tohle natáhni, tohle rozšiř. OK. To je max, to je na max. Tohle ještě nemáme napíchnutý, že? OK, kdo bude čerpat? Ty budeš čerpat, ty můžeš čerpat. Na max. A tady ještě nemáme napíchnuto, OK. Pojďte takhle dvě trubky. Prodáváme za dobrou cenu, prodáváme. OK. Jsem rád. Tak, máme napíchnutý všechny ložiska? Máme, že? Mohli bychom to teoreticky stihnout. Jako 100 000 asi nedám. Tady ještě jsou ložiska, pojď. Onem. Co tady? Taky ropa. Pojď. No, nejsem si jistý, jestli to stihneme vyčerpat. Vůbec si tím nejsem jistý. Protože už se blíží pomaličku konec roku. No ale čerpej. Rozšiř tohle. Tak. Honem. A nevím, jestli mám všechny ložiska, no. Já bych, jako ideálně bych to chtěl vyčerpat, mi se to nepodařilo. Při první průchodu hry jsem to nedokázal vyčerpat, což je trošku hloupý, no. Ale teoreticky, no, ale bude poslední dva měsíce. Já teda mám ty diamanty, proto jsem si je nechal, že jo. Abych si prodloužil čas, což uděláme samozřejmě. Protože na nic jiného teď už mi nejsou ty diamanty. Na nic jiného už mě teď nejsou, takže čas si prodloužím, ale já potřebuju zjistit, jestli mám komplet všechny ložiska. Protože ještě vyčerpáme samozřejmě plyn, že? Vyfoukáme pryč. Tak, ať se ho zbavíme a mohli bychom dostat plný bonus. Tady je lepší cena. Pravo, no ale to už teď asi nemá úplně smysl. To už je teď jedno. Já už jsem nestíhal tu cenu ani teď sledovat. Ještě tady jsou ložiska. Tak a tak. Ještě tady je ložisko. A tady je ložisko, vidím ho. Poslední měsíc. Koupíme si lepší čas, pojď. Tak, máme měsíc navíc. A já nemůžu koupit, aha, dvakrát, jenom jednou v jednom kole. Dobrý vědět. No máme 100 tisíc jsme vydělali. To jde. A teoreticky vyčerpám všechno. Jo, že by? Jo? OK. Ne, nevyčerpal jsem všechno. Tady těch jsem se nevšiml. Krucíš a téměř. Každopádně dobrý, no, máme achievement Big Hole, nebo to čte, že jsme vydělali 100 papíru. Průměr 98, 95, jasně, celkově 97, zabaral to docela jde. Jak jsem utratil? 49 tisíc, no jo, utratil jsem hodně. Ale vydělali jsme 148, respektive po odečtu 102 tisíc. No, teď už mi tady říkají, že si můžu zahrát experta samozřejmě. A bývalý starosta mi gratuluje, ano. OK. Tím je to hotový. Můžeme se podívat na mapu, ale už nemůžeme čerpat. Jo, jinak to označení je jasný, jo. Pačkej. To označení je jasný, jo. Ty čísla prostě říkají, že jo, pozemky to víme a tady je 195. A to si myslím, že to se dokonce i mění. Já si myslím, že posledně to byla 168. Při prvním průchodu. Těžko říct.
Ale takhle vypadá velké finále. Ano. Sedím tady na starostové pozici. Kolik jsem... No, měli jsme i víc peněz. 172 tisíc mi teraz bylo... v kasinu. To docela jde. Ale vyčerpal jsem všechnu ropu z posledního pozemku. To jsem rád. Tak. No, už nemám ani co kupovat, jo. Protože nepotřebujem. Finý to. Takže to máme konec. Konec série Turm Oil. Ještě si možná, ale to už nebude nikdy teď brzy, možná si za pár dní ještě dáme aspoň jedno kolo na experta. Protože já můžu tady odstartovat novou kampaň. A můžu to hrát za experta, kde jsou potom hráči, kteří mají právě abilitky různé. Jo, někdo má v začátku víc peněz, tady 2500. Začíná tady krci asi, že rychle odhalují a tak dále. Prostě abilitky. To je důležitý, to se pak dá projít. A uvidíme, jestli si pak dáme nějaký expertní mod. Počkej, to jsem nechtěl. V každém případě já vám děkuju za to, že jste sledovali tuhle sérii, že jsme si ji mohli společně zahrát. My se uvidíme u nějakého z dalších videí. Myslím si, že bychom se mohli zase rozjet teď už opět nějakou tu Minecraftí sérii. Když jsem měl takovouhle dlouhou přestávku. Fajn. Díky a ahoj.